katalogem číslem 24 a tedy jako poslední se zde na tvrdém podkladě představí hřebec Eldorado 45. Hřebec narozený 19. května 2018, reprezentant hanoverské plemenné knihy, narodil se u Bertolda Hertwig Karna Neuhausenu. Majitelem je tým Nijhof, Holandsko, a hřebec je předváděn zemským hřebčincem Písek. Míry tohoto hřebce jsou 164 kohoutková výška hůlková, 176 páska, 182 obvod hrudi a 20,5 cm obvod holeně. Otcem Eldoráda je hřebec Eldorado van de Zuzhoek, tým Nijhof. Hřebec Eldorado van de Zuzhoek, tedy otec tohoto nedáka, je v současnosti nejlepší plemeník stáje Nijhof, jakási vlajková loď tamní připouštěcí stanice. Syn olympijského Clintona, Milouš Clinton, otec Eldoráda, byl sportovně velmi, velmi úspěšný s jezdcem Dirkem Demmerschmannem. Byli druzí třeba ve Velké ceně Cách a čtvrtý na olympijských hrách v Aténách. U Eldoráda je velmi zajímavý i otec matky, hřebec Toulon, což byl skvělý parkourový kůň jezdce Huberta Burdyho, vítěz Velké ceny São Paulo, a Toulon byl druhý ve Velké ceně Sprung Meadow v Kanadě, takže hřebec, který skákal opravdu nejtěžší parkoury světa. Eldorado van de Zuzhoek, otec tohoto hnědáka, dal již celou řadu opravdu skvělých parkourových koní, no a v současnosti je takovou nejvýznamnější dcerou v parkourovém světě Klisna Killer Queen, kterou jezdí Daniel Deuser. Matka Lady Clivia je po oldenburském hřebci Lord Petsy a u ní je vlastně dále další rarita, neboť je vlastně vlastní sestra plemenného hřebce Lord Fauntleroy, který startuje na úrovni parkouru stupně T. Lord Fauntleroy byl velmi úspěšným jezdcem Gilbertem Beckmanem a je dnes velmi využívaný hřebec v rámci zejména hanoverské plemenné knihy. Lord Petsy, skvělý producent parkourových koní, působil na stanici u rodiny Beckmanových a byl tedy synem hřebce Lacrosse z matky Miss Playback po hřebci Cymbal, který rovněž působil u Beckmanů, takže Lord Petsy.